Dobrý den. Vítejte v Tuhani. Nejrychlejší je vysvětlit to ve videu. Takže, tohle je Tuhaň 29, nachází se na Semilsku. Je mezi Turnovem a Lomnicí nad Popelkou. Přímo na kraji Českého ráje a pod Krkonoší. Támhle za tím kopcem jsou Krkonoše, támhle za tím kopcem je Český ráj. Jsme mezi tím vším. Je to tady prostě paráda. Dneska celý den propršelo, měli jsme tu klempíře, chlapi odvedli neuvěřitelnou práci, ačkoliv počasí bylo nemilosrdné. A já vám jenom tak jako rychle představím domeček. To je Tuhaň. To je Tuhaň 29. A nevím, co tu dělám, ale jsem prostě tady, takže jenom tak narychlo. Pohledy na projekt bláznivého, šíleného, úžasného, zřejmě člověka, kuchaře Anatola Topinky, který to tady koupil někdy v roce 97. A rozhodl se vytvořit tady naprostý monstrum, o které má hloupá postava minulý rok zavadila, když jsme se vraceli z procházky ke kamarádovi. Za tím kopem jámy jako šílený, aby dětičky měly kam hopsat, 75 cm hluboko, 3,80 na šířku. Z toho vzniklo i ohniště, kde se nalízaly kameny, které jediný byly tady pod trampoškou, a dalo vzniknout mému prvnímu osobnímu ohništi po těch několika, které jsem vždy musel nechat jinde. Takže spokojenost, dům, všichni už víte něco málo zřejmě o terase, tam se mrknem jindy. A já vás prostě zdravím a prostě přijďte a uvidíme, co všechno se tady bude dít a nebude, a kdo máte čas nebo chtíč nebo potřebu nebo cokoliv, tak prostě se ozvěte a prostě si to tady užijem, no. Zrovna nám zapadá slunce, já vám tu terásku jenom tak jako lehonce, jo, ukážu, abyste měli představu, naprosto novej dnešní okap, nádherný, kdyby to někoho zajímalo. A tohle jsou naše výhledy. A místo životu, relaxu, inspiraci, pohodě, prostě jako asi tak, no. Doražte. Čau.